Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 15. listopadu 2022. Já jsem včera informoval, že Komerční banka mi vlastně zrušila kreditní kartu a že je nařízeno zrušení účtu. Nicméně včera se ještě podařilo pánovi, nebo dvěma, třema, čtyřem, ne, třema, třema lidem se podařilo poslat nějaké peníze. Vůbec se nemusíte bát, že by ty peníze propadly. Samozřejmě, že mám možnost je vybrat na pokladně v bance. Informoval už jsem advokátní kancelář, oni to nemůžou dneska nějakým způsobem rychle vypnout. Budu dělat na to téma nějaké vysílání, pustím vám i komunikaci z Komerční banky. A pro mě je akorát zarážející, že pán se mi ztratil na půl hodinu s občanským průkazem dozadu, takže nevím, jestli pro jistotu nemám být nahlásit občanský průkaz, prostě, že mám obavy, že by mohlo s občanským průkazem se něco dít v Praze půl hodina, to je prostě jako zadníma dveřma. Když někam vyjdete, tak je to velký průšvih. Nicméně mám to zdokumentováno, takže se ničeho nebojím. Je vidět, že už tady prostě jsou nějaké velké zákulisní hry, že KTV jim vadí. Ví, že budem konat 17. listopadu Ostravu, tudíž ty finance jsou vlastně důležité na ta shromáždění a tyhle ty věci. A to je to, že jim, to je to, co jim vadí. Podívejte se, kolik lidí tady vysílá a nikomu nejsou činěny takové prostě potíže jako KTV Live. Proč KTV Live? No, protože jediní vysíláme živě z těch úřadů, ty soudce, politiky, policisty, úředníky a to je to, co jim vadí. A cesta, kterou vymyslel Petr Bílý, je ta správná a poté my budeme šlapat teďka. A den D, co znamená, to se dozvíte 17.11. Nebudu vás tahat jako někteří na další a další demonstrace. Dozvíte se přesně, co je den D a co je potřeba. Báli se toho dlouze, já jsem očekával, prostě vyčkával jsem na tu správnou dobu. Teď ta správná doba nastala, máme hodně důkazů, okolo KTV je hodně spolehlivých lidí, možná tam jsou nastrčení nějací estébáci, kteří nám to mají rozbít, ale my si to hlídáme a nenecháme si to ukrást. Takže vůbec se nemusíte bát, že by se s těmi penězi něco stalo, ty nám prostě zabavit nikdo nemůže, ale hlavně už se tím zabývá prostě advokát a já jsem zvědavý vlastně na to vyrozumění nebo odůvodnění Komerční banky, proč je nebo bude rušen. Já jediné, co vím, tak je to z častých útoků vlastně na transparentní účet. My jsme schopni za to zaplatit. Proč nám banka nechce nabídnout tuhle tu službu? Já si myslím, že zatím je něco jiného. Mějte se hezky, dámy a pánové, jsme tady Ivan KTV Live.